Proč jsi vybral právě Spolu? Já jsem vlastně ve Spolu začal už jako student speciální pedagogiky na vysoké škole, protože Spolu je fajn v tom, že hodně jakoby oslovuje asistenty z řad studentů, buď pedagogické fakulty nebo vyšší odborné školy Caritas, s tím, že si můžou tu práci asistenta jakoby vyzkoušet už během studia a získat tak nějaké kontakty, získat nějakou praxi a vlastně zkušenosti. Takže už vlastně v prvním nebo druhém ročníku jsem tady nastoupil do služby osobní asistence a sociálně aktivizační služby. Byl jsem tady asi 3 nebo 4 roky, no a potom vlastně se život vyvinul tak, že jsem potřeboval práci na stálý úvazek, takže jsem si na 6 let odskočil tady do jiné sociální služby, kde jsem pracoval jako pracovník v sociálních službách, pobytové službě a následně vychovatel a vedoucí skupiny. No a když už prostě po těch 6 letech toho bylo dost a přemýšlel jsem, kam dál jako se vrtnout, přičemž jsem chtěl v sociálních službách zůstat, tak náhodou zrovna byla volná pracovní pozice tady ve Spolu, tak jsem si říkal, že bych se mohl zkusit vrátit tam, kde jsem začal. Už to bude vlastně 6 let, co jsem se vrátil. Vlastně byl jsem i od začátku, na začátku té odlehčovací služby, která tady vznikla v roce 2021, takže jsem vlastně byl u toho vzniku a pořád ní zatím jedeme dál.